Vroucno pod jde, sám šát, tady je Endrelon z Avalonu, já vás vítám u dalšího výukového, nechtěl jsem to tak jmenovat, ale už je to tady výukového videa a jazyka Endrelon, což je sakrální jazyk ke komunikaci s anděli hvězdného Avalonu. Já vás srdečně zdravím a vítám vás tady. Mé přísliby, že příště se podíváme na, a už mi tady přišlo trošku něco jiného, ale třeba se k tomu i v tomhle tom videu dostaneme. Já jsem vlastně chtěl říct, že, co jsem chtěl říct, že je hodně důležité si uvědomit, že jazyk Endrelni jednak slouží k ceremoniální práci s těmi anděli, slouží ke komunikaci s hvězdným Avalonem, ale třeba také k pozvednutí osobních vibrací. A můžu s ním postihnout jak ty sakrální oblasti, tak ale i ty životní tady a teď na zemi, což je pro mě hodně důležité, protože žijeme přece jenom v mase a v kostech, že? Ale nicméně, tak jak se všechno vyvíjelo, tak když jsem třeba vykládal s kartami Andělů Vězného Avalonu, tak jsem tenkrát nevěděl vůbec nic o jazyku Endrelni. A samozřejmě jsem vyslovoval jména andělů tak, jak mi to v tu dobu chodilo. Tedy jako, když třeba mi řekneme Praha a Paříž, a přitom bychom mohli třeba říct, já nevím, Paris a London místo Londýna, že vlastně se mi ukázalo při tvorbě toho jazyka, jak může být jiná výslovnost jednotlivých andělů, pokud budeme hovořit jazykem Endrelni. Teď vám hned příklad dávat nebudu, možná, že to časem vyplyne v jednotlivých věcech, a také ta důležitá věc, kterou jsem chtěl říct, je, že pro mě je ten jazyk velmi mnohovrstevnatý a můj cíl tady v těchto videích není být perfektní a dokonalý ve smyslu, ani já ten jazyk neumím, jakože se ho učím s vámi za pochodu, pro radost, ne proto, abych někoho oslnil. Jo? A sám za sebe ten jazyk neshledávám úplně jako jednoduchým a pro mě je třeba, když se učím, důležitější si zapamatovat řekněme, jak se něco řekne a teprve pak ladit třeba přízvuk, jestli je přízvuk na první slabice, nebo jestli je přízvuk na konci slova. Jako těch niancí, které se v jazyku Endrelni musí sledovat, je víc. Já to vím, protože jsem ten jazyk stvořil, ale přesto sám mám jaksi mezery. Dost velké. Já jsem rád, že pozdravím, jo, a tím to možná tak končím. Mám nějaké magické formule, které si pamatuji, slovíčka, který umím, ale to neznamená, že já teď, v tuhle tu chvíli, tady a teď, když točím tohle video, dokážu poskládat větu, kterou si někdo vymyslí. Nedokážu. Ceremoniální jazyk pro mě může být taky způsob, jak se uvnitřnit, tedy řeknu si, co chci sdělit, co potřebuji sdělit svým andělům, pak si zasednu, vyhledám, přeložím, srovnám, vyslovím, vypiluju a pak mám vlastně jakoby způsob, jak můžu třeba v rituálu spolu s anděli něco vykomunikovat. Takže tak. To mně přijde jako důležitý říct z toho důvodu, aby někdo neměl dojem, že musí být jako perfektní a dokonalý od začátku, nebo že se nemůže něco naučit chybně a nemůže to doladit. Já to beru jako tvořivý proces. Je to způsob, jak můžu obohatit svůj život. A já nevím, jak vy, já jsem se chyb naučil vždycky jako nejvíc. Nejvíc. A vlastně i sám jsem překvapený, že tak, jak jsem některé věci četl na začátku, čtu teď Endrelni úplně jinak. Uvědomuji si mnoho rozdílů i v tom, jak jsou ty věci v Endrelni, tak i v tom archaickém dračím jazyce, o kterém vědí ti, kteří Endrelon četli. Plus, jaký je rozdíl ve výslovnosti, když jste byli inkarnováni jakoby z hvězdného Avalonu, anebo když vás tenhle jazyk prostě zajímá čistě jako pozemštěna, výslovnost se liší. Takže proto říkám, že není pro mě důležité někoho jako
peskovat, což bych si ani nedovolil, jako jo, ale peskovat za chyby, který dělá ve výslovnosti, nebo protože mně přijde, že je to krása jako objevování toho jazyka, že si můžu dovolit dělat chybu a můžu se ze své chyby poučit, anebo taky nemusím, protože přeci jenom je to můj proces objevování. A co když mi něco přijde jinak? Ha? No, takže tak. No, takže uvidíme se příště a jsem zvědavý, co objevíme v dalším videu za téma. Rozobot je DSM, šát.